Těch chodbiček. Staré hnízdo od sršně. Nádhera. Hnízdo už je opuštěné. Tak, teď vyndáme ten střed. Uvidíme, jak jsou tam ty struktury udělané. Jestli se nám to podaří. Tohle je jenom obal. Ten má držet teplo. Tady je ta struktura toho společenstva. No tak to je, podívej se na to. Jsou tam nějaké mrtvé ještě. Podívej se na to. Takže takhle je to rozdělené do několika pater, to hnízdo. A tady vlastně pěstují svoje mladé. To je paráda. Takhle vypadá teda vosí úl. Možná to jsou vosy, no. Asi. Nebo sršně, čert ví. No a ta struktura toho všeho je nádherná. To jsou mistři stavary. Kolik vrstev to má, aby to udrželo tu správnou teplotu. Aby to nebylo ani přehřáté, ani podchlazené. Jsou výborní stavitelé. Ty prďo. Paráda.